¿Cuánto vacío? A ver, mira. Tu mlina jako strašně bylo. No, vlastně na zahradě. Ještě věc, ale... To je on. Dejte ju čaptavo a lehko se chytil. No. Lejte už skoro stanu, ale tento. Už vidíte to toto starší. On už moc lejte mě poletí, ale... Ještě je stále pěkný. Tak zřejmě takovou. No. Čo já k tomu povím? Ještě. Yeah.